Tak Uli nás vybavil vším možným a můžeme vyrazit. Endlich können wir ausfahren. To je grupa dobrodruhů. A naše rychlé družstvo už stoupá. Zufallspitz vypadá velmi majestátně. Tak kéž by počasí vydrželo. A už jsou nahoře. Až na hřebeň. Tak konečně vidíme tu Venecii a špice. Vrchol už je téměř na dosah. Und hier ist Michael aus Prerov. Er steht auf dem Gipfel oder er sitzt auf dem Gipfel der östlichen Venezia-Spitze. Ah, wunderbare Aussicht hier. Von Franz ausgezeichnete Auswahl. Hasten Orla, Zufriedspitz, Ergenadlani. Tak ukaž to mi. Ale ne. Jsou historické záběry. No jenom kousek, neboj. A Königspitz je to celý. Takovej žleb. Jsme to se šoupali a borci už se řítí na přehradní hráz. A my můžeme tady obdivovat zítřejší cíle.